Dneska jsme byli v té Zuzi, veď? Jo. A ukaž, co jsi si tam koupila. Koupila si tam, Zuzanka strašně moc chtěla tyhle fixy. A Zuzi, jak se jmenujou? Twin Marker se jmenujou. Stály teda 580 korun. Ale oni jsou oboustranný, Zuzi, jak to je? Ukaž, vysvětli nám to. Ty strany jsou jako, že bez výrazňovače. A můžou být i jako takhle. Jo. A ty strany jsou takovýhle na vybarvování. Jasně. A jsou to takový, že se dají taky překrývat. Vlastně ty akvaty tady máš, to jsou zase tady ty, viď? Ty bílý, máš velké černý jsou. A tady ty černý jsou lepší. Ty černý jsou lepší. No, také tam jsou vždycky názvy těch barev a nějaký počkat, číslo. No a ještě jsi tam něco koupila, Zuzi, dneska. A ještě jsi tam koupila. Tady ty gumy. Ty se nasazují na tušky, viď? Jo. A tady ty dvě pera. Tuka. No. To asi není gumovací. Modrý nebo černý? Modrý. Modrý. To není ale gumovací. Gumovací není, no. Takže to si budeš muset brát jenom, když víš, že se nespleteš. No a potom já teda tady to moc nemám ráda, jo, co si Zuzanka kupuje, ale... Koupila se tam tady ty, to je bylo to vždycky samý Ečko, jo. Tady ty prášky, ale my jsme si to taky kupovali, když jsme byli malí, no. Taky jsme lízali Vitaci taky, vy takovej prášek. A potom tady to už vůbec nemám ráda. To mi přijde úplně hnusák. A Zuzanka říkala, jak je to strašně báječný. Cola Roller, jo. A podívejte se, jak to vypadá vevnitř. Zuzi, ukáž, jak to vypadá vevnitř, že jsi si koupila dvě. On má nějak podpažďák. On má jak ta kulička podpaždí. No. Jedovatka. A dneska je venku hezký počasí, Zuzi, my si s tátou jdeme dát něco ven a sednout si na terasu. Já vám ještě ukážu, my jsme něco koupili ještě na terasu a už jsme vyndali ven palmy, snad nám nezvadnou. O Glory, ty jsi tady rozkousala piškot, ty jsi čunče, fuj. Takže běž si z jí hadra, by si to uklidit. Běž si to uklidit. Co se klepeš ty? Jsme se dneska přivezli ještě tady takovou obědu večeři. A Zuzanka si dává, představte si tady tu čínskou polívku, která je strašně pálivá, to prostě nechápu. A ona vždycky celou sní, jako mě vždycky úplně hoří pusa. A táza jí na to koupil takovou special mističku, jo? Vlastně, mističku. Musí být stylová, musí být stylová. Tak, to je kuřecí, ne? To je kuřecí a kachní. Zuzanka nudle má ráda tady ty. A ty já právě ráda nemám. A mám ráda ty druhý. Tady to jsou rejžový, že jo? To jsou rejžový. A já mám nejradši prostě křehký kuře tady s těma nudlema. To nevím, jaký jsou, ale mám ráda i tady ten salát. Jaký to je, Zuzi? Tebe to fakt nepálí. Ne, vůbec. To je záhada. Pro mě to záhada, protože to je pálivý. Hrozně je to pálivý. Ale to hosto vypálí bacily, že jo? Tak táto jdem se taky najíst, ne? No, už mám na to chuť. Tak dneska jsme si ještě takhle rozbalili, už to tady máme díl, tady ty podušky na ty lehátka, nový, protože už jsme měli takový jako nic moc. A taky jsme dneska vyndali palmy, protože jsme je měli vevnitř. A přežili teda, jako teda tadle, tam jsme museli odstřídat ty listy a dali jsme tam hnojivo. Já myslím, že to bude dobrý, protože tady rostou nový listy. A tady to jako celkem přežila, no. A ještě vám ukážu, tady už bazén dáváme trošku dohromady, aby nebyl jako zelený. Tak jako jde to. Musí se samozřejmě vyčistit, dát tam vysavač, ale jinak jako dobrý, celé čistý. Na to, že celou zimu jako jsme tam občas jenom nalili savo. Už to trošku připravujeme, protože je hezky. A to je těžký život, viď? Jsme přesadili Zuzanky osení. Trošku jsme to ostříhali, aby to zhoustlo. Takhle to ještě Zuzanka dozdobí. Ještě tu mašličku tady máš, Zuzi, hele. Jsme tam dali čerstvou hlínu, viď? Nám to krásně šlo. Necháme to tady na sluníčku. A my se jedeme projet na koloběžkách. Pojedeme dneska na koníky se podívat, Zuzi, letos poprvý, viď? Můžeš to tam klidně dát, nebo to opatrně rozváš a znova to zaváš, víš? No krása, Zuzi. Nádhera, tak to necháme tady na sluníčku, viď? Se tady budou vyhřejvat. Vajíčka a zajíček. Máme výzdobu. Tak na video. Tak jo, my už jsme připravení. Koukej. Hele. Olala. Máme výzdobu. Tak jsme dojeli tady na koníky, ale dneska nejsou tady puštěný v ohradě, ale jsou tamhle vzadu. Tak Zuzanka se tam jde na ně podívat. Má tady tu novou segvejku, já mám tady tu moji novou Kugo kolobrndu. A tamhle vidíte vzadu jsou až koníci. A
A je čas oběda, Zuzanka chtěla nějakou mlsku. Teď jsem říkala, že už pojedeme domů, ale nechtěla, že táta se má jít podívat tady do vesnice. To není teda naše vesnice, to je tady vedle nás. Tady do vesnice vedle nás, jestli tam je nějaká večerka, že by si chtěla koupit nějaký bombonky. Tak to tam táta jel, já vím, že tam je hospoda, ale jestli tam je večerka, to nevím. Ale už to běde jeden, viď? Tata už se vrátil, tak se jdem zeptat, jestli tam je nějaká ta večerka teda. Jo, jsou krásný, no. Tady ten je odvážnej, ten se nejmíň bojí, viď? Máš tam to? Kamínky, viď? Ne, hlínu. Ty bláho, no. Tak, to vysypem a jedem. Já už mám hlad, Zuzi, a ty? Jo. Taky, viď? Že máme ty koloběžky, ne? A že to pofrčí. Teď si vím, že bychom měli zpátky pěšky. Co mě na dlouho. Tak jedem. A ty koníci to tady mají velký, hezký teda jako jo. No. Tak dneska spaly holky u babičky, Maruška i Zuzanka. Ahoj Maru. Ahoj. A Maruška měla tady tu kačenku u babičky, jo? Tak to vzniklo, vám řeknu. A já jsem jí měla pro Zuzanku jako překvapení na Velikonoce, aby jí beránek nepokakal. A když jsem viděla, že Maruška už tu kačenku má a Zuzance to bylo trošku tak jako líto, tak jsem jí to dala taky. A představte si, že jsme se trefili. A Maruška má úplně tu samou. Maru, ukaž tu tvoji kačenku. No a Maruška už zjistila, že na ní jdou babyborn oblečky, veď Maruško? No, taky máš tu čelenku. Takhle u to byla čelenka. Takhle kabelka. Brejle. Když si vzpomínáte, tak holky i ty kačenky vyráběly, Zuzanko, ukážete to? Jo, ta velká byla naše první a ta druhá, ta malá je moje druhá. A já jsem to právě viděla, když jste se ptali, tak my jsme to koupili na AliExpressu, tam měli hrozně moc druhů. Máme, moment. No, tam měli hrozně moc druhů těch kačenek na tom AliExpressu, tak je divný, že jsme se to prostě zrovna trefili a že Maruška si vybrala stejnou kačenku jako Zuzanka, nebo takhle, já jsem ji vybrala, Zuzanka. A my dneska půjdeme zase na kuličkovou zmrzku, máme s sebou dneska Marušku. No, to je hezký, veď? Tak vás taky vemem sebou. Podívejte se, co my toho máme, těch oblečků. A holky tam by měly být i jako kabelky, nočníky. Ty ani nevíš, co tam všechno máš. To vypadá výborně. Počkej. No, vidíš, holky, to můžete dělat outfity do nekonečna. Já tam mám ještě bodíčky. Tady v té tašce, Zuzi, tady v té tašce tam taky je hodně věcí. Hele, koukej. Tam jsou různý takový hřebínky, lahvičky, dudlíky. Baťužek. Baťužek, no. To je fakt hrozně moc věcí tady je na hraní. Gumičky. Tady, hele, tady dokonce máme ještě i Zuzi tu, to jídlo, víš, jako ty pytlíčky. No. Kabelka, ta byla nějaká... Maruško, tady... No, tady máme ještě to jídlo. A tady ta kabelka, ta byla v adventním kalendáři, si pamatuju v nějakém Babyborn. Takže holky vyměnily babybornky teďka za kačenky.
Tak, jdeme na zmrzku. Dneska je pravý aprílový počasí. Před chvilkou byl slajvák a teď vysvětlo zase sluníčko. No, máme tady cvičme v rytme. No, já vím, že se uneseš. No, ale... No. Tak zase chvilku pršelo. No, když budeš... Tak. Tak co? Tak máš tady náboj. Jo. Máš tady náboj. Dobiješ baterky. Hustý. Já jsem u babičky s dědou. Thank you.